Mám prý, jo. Jak se tam může jít? Nice. Já jsem retard. Pomalu to hrajte, jde tam Oriana zezadu. Ty pičo, flash a to pozor na to už shit. Sorry. Já nemám manu, nemůžu, nemám manu. Už tady Oriana, pozor, na drží zaučit. Disengage. Pryč, já nemám manu, nemůžu. Já můžu přitáhnout. Nemám spare, nemám Nice, to bylo hezky. OK. A to dnes. Ty vole, hezky pěkně, daj z Dominiko. Nice. Jsou greedy, nemá flash. Pozor, bomba. Už mě Bomba letí. Oni tady mají vardu. Ona by věděla, kdyby ti tam šla tam za vardu někomu přístup. Nemá flash, nemůžu. Máme SS, nevím kde Oriana, má TP, pozor, a vám to nenaportila na ten bot. Dobrý. Možná na bot šla, nevím. Okay. Spíš na top. Spíš na top. Je na top. Oriana. Jeden. Nemá flash, Oriana. To si děláš píču. To je druhý. Ta Vai přežila s hovnem úplně. Vidím Vai na topu. Jo. Free bot spíš. Teď tam Jinx z midu. Dobrý. Ty zkoušíš co? Ne. Je tvoje. Nice. Dobrý. Tak to je sevěr. No. Jorda. Jedna ta Malphite, ta Malka je ulta na draka. Může se za něj schovat? Ne. Ale byl všem to. Máme nejmenší attack speed ze hry, já? Já vím. Mám to. Yes, máme dobrýčko, huge. To zkouší, vole. Joink. Tady někdo portí, jo? Nice. Pojď, nemůžu tam tu portí. Good Gnar kill. Ty by to tak Dobrý den, Kuba. Já střím na tebe. Možná pro vás. To bylo. To bylo trochu friendly fire, kámo. Ne, je úplně v pohodě, nás můžou vybat, oni teď jsou možná i silnější. Ne, nejsem. Ne. No, tak když se zahrajem dobře, tak nás jako nezabije. Jejich engage zmizel, jakmile tam se... No, tam padly na všechny ulty. No, jakoby... No, jakoby jejich Maokai ultimátka nemohla být nijak využita. No, ten Maokai nic nedělal na event. Myslíš, že Renek to něco dělal? Jako museli... Renek to dostal šikanu. Ani jako ten si fakt nezahrál, kámo. No jsem viděl, no. Ta miska. To zkouší, kámo. Nemaj. Veny si immune, poser se. Hej. Jakože já nemám dost many na to, Alberta, ale chtěl. To měl jedno apkolo, mám. Ale. On to hraje prostě... na mě jde. Mak 11, Mak 12, Mak 12. Tady, odsud. Mak. Hopá. No. Okay. To je debil. Ale bacha teďko, ať neflashne třeba, ať neflashne. Jo. Dobré, už takové? Veny si immune. Pryč, disengage. Teď už ale immune není. Ok. Musíš dolů, teďko. Já mám flashí, chill. Pojďme, nemá autu. Bude skuk. Bum. Tak to zabije. A ty taky, kámo, co tady děláš s tebou za engage? A zdarovala.
Atakujeme. Ne? Jdeme, over. Na, Jo, jo. we can push this tower, take this tower. A potom Jo. ataka. Pohodě. Přijáme. Já mám insane damage do toho, ty vole, máme void grab, pojďme, pojď. A to je tanku, já mám hroznou damage do těch towerech. Nevím, co pohodě. to shot. Nemá ultinu. Tak, bomba, Dobrý, a můžeme ataka na for free. Nazdar, nazdar, dobrá auta, brácho. Běžím tam ze za. Do píči, já jsem kokot. Smradovavej. Hej, já jsem misknveknul auto a tak až jsem dopředu. Já nemůžu Takový úplně smradovavý chyby. Nechoď tam, Kubo. Tam už nemá auto, no, že v pohodě. Ale ten Swain asi jo, Kubo. Já jsem na to, že nejsem vůbec rozklikaný. A to mám Fuck my banana. Kurva. Nice. Ale Dobrý, proč tu řeš? já jsem zašpadnul u Všichni sleep, jakože všichni. Já... Nice damage. A to fakt žalostný, jdeme moje útiny, kurva, já jsem fakt... Já jsem nehrál 2 hodin, evidentně. Dobrá auto, No, Kubo. Já jdu pushnout bodku. Wukong sem jde. Jako mají... Já musíme hned endnout, Dobrá, jdeme. Teď fight, teď pick. Počkejte, tam nejít tam. Bude si immune. Jungler mrtvej. Byla tam miska, kámo. Bum! A je mrtvá. No, jaká miska? A jaká miska? A jaká zbyla? Jaký zbyl? A jaký zbyl? Tady je... Ok. OK. Jak zmizel. Ať dám movement speed, víš? Běž po něm, dožeň toho. Tady někdo je? Výborně. No jo. A počkej. Formace. Formace ne, to je moc toxic tady proti těm hráčům. Já jsem pryč. Já jsem zmizel, boys. Já jsem si prostě dal wardu do basky a hodil jsem tam TP. Do brance. Nice. GG. GG. Musím hrát víc. Proč je tak těžké otevřít lahev, kam? No to vypadá jako kdybys neotevíral lahev, vole, ale... Jo, to taky dělám, protože jsem si viděl jejich draft. Počkej. Jakože honíš? Mhm. Klipit! Takže vlastně Ignite. Máme SS, nebo Kouk jak tam přiletí ta brajerka, jak to úplně vidím. Nebo máme jedno z toho. Co nám umírá. Co se stalo, kámo, v klidu, umírá na Přišla ke mně kráva a já jí povídám, krávo čau, ty máš krásný jméno. A pak jsem pak nebylo. To bylo insane actually. On my way. Tak čau. Ne, asisti, kámo. Tam byl jeden moment, kdy měl perfektní HPč na to double, kámo, jsi to viděl. Kámo, jak jako, co by si poslej rasista, ty si to splateš. Ty si to plateš. Ach, já jdu back, jo, já jdu back, já nemám na tohle HPčko. Kámo, ale tak to jako ne. Ty cigáne, ne to. Takhle nemůžete brát, kámo, to je jako... Vlastního od nás, fakt hroznej. Hroznej Dofr, kámo. Ten nejsi ten, co bydlí na čarinátu, to by se ale neměl dělat. Umí hrát proti, no, takže se jenom... A, nazdar. Oh Taky shit. akorát jdu na Oh návštěvu. shit. Oh shit. Nazdar. Kam jdeš, vole? Jo, nemáme trashe. Takže někde tady, ale možná dáváme na mid, ale nenechali se trefovat do toho. Jo, Ti úplně nepomůžu. Pojď kam mě, já jsem tady, kámo. No, tak, ale ty nemáš HPčko na projde. No ale za to vezme smrt. Tam to... Ach, já, Ty vole, Kubo, jak jsi to kurva ukrad. Nebo na to jsem smajtla, ona kráva. A byla v té formě. Kámo, ten kámen tam už fakt letěl, Já to Kuba. viděl, ale. mám Jsem viděl eche. svou jak se napřáhla, už jsem chtěl řvát. ale- A teď to bude. A Ono to tam zůstane, ono to tam zůstane. a pak na to letěl, Real ult. Tady. A ono to od tamtud. GG. Tam odšel.
A nemáš draka, hej? A mám smrt? Okay, už. Ale já mám... Aha, takže tady Než děláš jsem mlčky. nekoupil ten. Kámo, ale ty si dej nějaký post-it note, ty říkám. What the fucking said, don't. Já jsem to nebyl tím na obrazovku, jestli to tady vypíšu pixel, vole. Ale Tak nějak. Bomba. a jedu na linky, protože... Jo, klidně budeš. Nazdar! Dobrý den! Kam to bude? návštěva, Ahoj. To se netrefit ničím, kámo. Kámo, to zabiješ. Dobrý, máš to kam. Ty blázne! Tady je Aby to blučko, hrál, tady tak. Ukaž mu, dej mu master, ukaž mu master. No jo. By to hrál. Hello. Ty, by the way, nemůžu Hello! Hello. Kurva, kámo. Tak to je na nás, jo. A to je, vole. Já mám za chvilku? Jako šem tam, jo. Ale to mi chvíli, jako až tak třeba... Ale tak Jako we are quite literally pushing. Nech to prosím, dobrá. děkuji. To bylo by the way omyl, já jsem mu to jakoby chtěl nechat, ale zároveň nechtěl. Ale jako brožky, No, tam je Tady půjde, tady je, tady. Bože, ale kam je zpátky. Pojď. Bomba. Kámo, tak to je Já jsem nevěděl, jestli to zabijete nebo ne, jak Jo, jsem pojď. nečekal. Já pojď, nevadí. Já jdu back, jo. Jdu back. Ok, nejdu back, takže. Tam dát? Oh. Což to zahrál? Ale Dostanu moc stavr shotů. Vole, kámo. Tak mrtve tady tohle. Oh, tečkom. Nice. Kámo! dobrý. Tak tohle bylo hodně. Oráko. Jo. Jo, Tady zrazovala. Já hraju, 8 let hraju něco jiného než support. Musíte prostě. Jo, já to respektuju. Když jsem tady za Teď těch to se včera sbíral někde Alzheimer. Oh shit! To možná i další nemoci, vole. Tak hraje třeba syfilis. To nerád. Kámo, syfilis mám taky, ale ten je dobrý. No já Jako tak. prostě někde bys ho vzal ty, kámo. Jako je sladký, kámo. Tak já jdu na ten top, jo, když tak Jo, já se tady budu farmit. Kámo, Linka tam půjde tak jo. To je debil ten Kuba. Mel Jo, je jde tam. Blue Jungle, enemy Blue Jungle a CD na midu, půjde vám tam, podle mě. no ať jdou, kámo, oni jdou do drtičky doslova. Já jsem nevěděl, co se dělá? No. Naštěstí. Ten flash byl jako crazy by the way, to bylo jako že... Dobrý. Do psí píče skurvený už. Kámo, já mám. Kámo, takhle jen tady nechte, jen tady takhle nechte. Pomoc. Ne, on mi to vezme To si já tě miluju! Mana. Nice, No. good job. Bylo to za nejvíc views. Puší. Tohle bylo mega dobrý. Pandakor to bylo jako epic. Epic mid, crazy. Jak kámo Ne. epic? Když jsem tam udělal ten engage já! Kámo, to je epické, ale že All fun. Glorious Middy. Čuráci. Já tam udělám taky huge engage, vole, a tím skytáte na ten hajzl. Dobrý, jo, to je dobrý. To je image, ale Panda Korn jde dolů. To je middle inner syndrome. Shit, co se tam děje? Tak to bylo třeba, Mamma mia. tak to bylo třeba mega script. To bylo třeba mega script. Další si mám. A na tam. Pohni Yes. se píče! Sorry, kurva. Nečekal jsem takovou to damage. Já jsem se díval, jestli to zabijete. Pojď sem. Terax. Kurva! Což ještě žiju. A jako Mel, a to jako kam jdeš? Ať něco vysvětlím, Máš rychle. tým lomál. No, tak to máme flash. Plo. Kurva. Gratuluju, to tak v sobě, kámo. Jediný, co jste docílili. A my snadno, Tak právě prohráli. Jako prohráli asi ten moment, kdy se byl třeba 4-0, 4-1, tak to už jsem taky docela očekával. We are insane today, jo.
jako docela prohráli v draftech, a chábři pěkli plum. No, Z. Kámo, zde. A jako oni nejsou moc dobrých v midlane odpovědí na svej, no. Ale jako... A když bys zkusil, kámo, rychlo zabít, kámo, Tak, Hezky, Bertos. kámo, AZ napíše team rap. Tak crazy. Tak ten Z ale ví, kámo, ten Z tomu rozumí, kámo, to nechápeš. Jaký byl? Hlasově. No, mám On víc ví, damage co než běží. Kuba, easy. Naší mastery, Víš, co mám? No. Víš, co mám? Bombo. Víc Mám. krvozodu. Já doufám, že ten stream už neběží, bude to vlastně nepřípad. Kurňa! A teď mě neřeší, Tohle nikdo se nesmí nereport, ne? dostat live, kámo. a tak hlavně, Nás to ještě kámo, záznam, Šimon, tady já to jsem úplně nikdo zapomněl, ne? nesleduje. Já to zase mám. Tady ten stream nikdo nesleduje Nahlásit. určitě, takže. Nahlásit, kámo. Okay. To je jedno, ale třeba když bude někdo z nás kandidovat na prezidenta, tak se to tady, tak se to... Nahlásit živé vysílání, kámo. Terorismus, nenávistné chování, tady můžeme Autismus. jedno. In your body, bring it up, down, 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 down. Hit the triangle, we gonna let it fall. You can go and round, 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 round. Wish you love, but you don't bring it us down.